Tak ahoj. Točíme si ještě to pokračování toho videa, jak jsme ráno natáčeli nástup. Teďko máme konečně přestávku, svačinu. Jak celý ráno tady člověk lítá jak na šicím stroji. Ale zase docela to auto jede, sice z toho lítají saze docela dost, ale jede pěkně. To je hlavní. Já se bál, aby tady nebyla sorka. Když už se jednou za úhrák dostanu na dlouhý auto, tak abych tady měl něco normálního, rozumného. Tak se naštěstí zaštěstilo. No. Blmneme na 189, ani jedno kolo 215, je to čistá 189. Ještě asi 2 miliony koleček a budu mít střídání. Ale to je jedna z linek, kde se nepočítají kola na střídání, ale počítají se řádky na střídání. Takže já mám asi ještě řádek a půl. No. Děláme se ven. Děláme se zvenku. 62,94. Ráno jsme to pořádně to auto neviděli zvenku. Hlavně byla tma. Takže se podíváme teď. Dělám si na ten motor, že tam byla tma, že jo, takže... Je, tady je teploučko. No, takže klasický Renault. V renaultáckém autě. Není to vždycky pravidlo. Nic jiného tady nenajdem. Lhotka, sídliště lhotka tady. No. Říkal jsem si, že bych vám ukázal dámhle boudu. Ale radši ne. To se nehodí. No, takže jenom dodatkový krátký video. Koukám, že je mi asi vedro. Dodírají okna. Dodatkový krátký video, ale mě je zima, takže jdu dovnitř. Abychom si doplnili to ráno. No, máme ještě 19 minut, takže já jdu pokračovat ve svačině. Si užívejte a zase u dalšího videa. Ahoj.